sice velice dobrý pořad, ale nikdo se na to nedívá, takže... Jo, jasně. Já tady na chvíli zavřu, jo. Potřebujeme něco projednat. Volává Štér z televize. Rozumím, už jdu. Já ani nevím, proč zrovna vy dvě jste mě museli zrovna teďka všecko to, co já jsem vám... Schání vás, pan Štern? Jo. Z televize. Už jdu. Nevíme, co se bude muset opravdu všechno stát, aby naše vláda konečně zakročila. Nebo snad hodlají naši politikové čekat až do hořkých konců, až se stane pořádná tragédie. Všichni muži jistě ví, o čem tady mluvíme. Ano, je to jev, který se šíří již delší dobu a v současnosti nabývá rozměrů opravdu obludných. Máme samozřejmě na mysli hojně rozšířené znásilňování mužů ženami. Mezi muži roste stále počet těch, kteří se s touto novodobou ženskou surovostí v poslední době setkali. I my jsme si už zažili svý. Určitá popularita z médií je pro nás v tomto případě skutečnou katastrofou. Naposledy včera jsem byl na stanici metra u Kavčích hor přepaden takovou 17letou surovou minisukní. Já jsem se zase stal bohužel terčem nevybíravého útoku dvou starších žen v záhradním městě, z nichž jedna měla ještě ke všemu černý kašel. Moji situaci vám snad nebudu popisovat. Vzhledem k mému určitému snížení fyzické hybnosti jsem prakticky bezbraný. A tak se stávám stále více lacinou kořistí těch žen, které by si normálně na muže možná ani nic nedovolili. A jde to ještě dál. Za poslední dva týdny jsem byl třikrát znásilněn. Stále stejnou násilnicí, stále stejným způsobem a stále na stejném místě. Na stanici autobusu. Bohužel mě na Kavčí hory žádný jiný autobus nejezdí. Ptáme se naší vlády, kam až to chcete nechat dojít? A nebo jinak, páni podnikatele, už se vykašlete na ty své prachy a věnujte se ženským, jinak bude ostrach vít na ulici. Paní vedoucí, jsou tu nějaký mniši a chtějí něco vracet. Ne pozemky, budovy, teda jednu budovu. Tak jo, tak já tam pošlu. Bůh žehnej, matko. Nebo dcero? Až na věky. Dobrý den, my jsme poslední bratři z menších bratrů observantů a přišli jsme požádat o navrácení kláštera. Strahovského. O co jste přišli požádat? O to, o co jsme přišli. Chceme vrátit náš domov. Břeholní. No ale pánové, to už je trochu pozdě. Nemohli jsme dříve, matko. Čekali jsme tady na menšího bratra konventualistu. Šel jsem z Itálie pěšky. A ve dvou bychom nebyli řád. V právním slova smyslu. Jo, pánové, to je zapeklitá situace. To musíte k šéfovi. Bratře Vincenci. Bratře Jene. Vincenci. To je bratr Jiří a bratr Josef, co šel pěšky z Itálie.
Posaďte se, bratři. S čím pak přicházíte? Přišli jsme požádat o navrácení našeho kláštera domovského Strahovského. Jdete ale trochu pozdě. Šel jsem z Itálie pěšky. Já vím, bratře, já vím. Snad to nějak půjde zařídit. A co doklady, myslím, dokumentaci, že vám klášter patří? Víš sám, bratře Vincenci, co nám kdysi provedli cisterciáci, když vydali nové stanovy? A předepsali nám ruční práci. A doklady odvezli do Říma, od té doby je nikdo neviděl. Legenda praví, jak možná víš, bratře, že je měl u sebe opat Klement, kterého upálili. No, ale nějaký doklady, papíry, které prokazují vaše následnictví, musíte mít. No a nestačilo by, že je o nás zmínka v papežském potvrzení? Ze kdy? Z 12. století. To je taky trochu pozdě, bratři. Máme u sebe akorát tenhle pergamen. Je latinský. Udělám, co můžu, bratři. A myslím, že to dopadne. Budeme se modlit. Pane moje, bratře. Bratře. Pánové, všechno zatím klape, jak má, ale času máme málo. Volal Ben Johnson, chce to koupit, ale malinko se cuká na cenu. Čekat nemůžeme. Až se proflákne, jak je to s řádem, mohli by nám to sebrat. Nepanikář, než se někdo vzpamatuje, tak je to dávno bouchnutý. Nejdřív je třeba prodat všechny svatý krámy odsud. Šimone, to máte na starosti vy, ne? Nejde to tak rychle. Například včera, ta Marie z přízemí, ta byla tak těžká, že jsme jí sotva ve třech dávali na úťák. Říkal jsem nejdřív tu drobotinu. Všechny ježíšky, křížky a všechno, co se dá nacpat do beden. Jak je to s celníkama, Matouši? Dobrý, klape to. Ale jsou nenasytní. Jestli se to povleče, tak nás oškubou. Policajti, Jakube? Kluci zatím fungujou. Bohužel včera dva zašili. Co nahoře, Petře? Zatím pár důležitých ochotně bere. Takže já myslím klid. A církev, Karle? Držíme se těch, co byli v Pacem Interis. Zatím poslouchají. Schůze představenstva končí, sejdeme se za týden. Naschledanou, pánové. Dobrý. Dobrý. Jenom aby to někdo nevyzvonil. Kdo by co vyzvánil? Zvonit můžou. Ne nikomu. Milí diváci, zajímavosti, s kterýma jsem vás chtěl dnes seznámit, zůstaly ležet bohužel v tašce a ta zůstala ležet v trávě, na místě, kde jsem byl opět znásilněn. A můžu vám říct upřímně, že mě to začíná líst ohromně krkem. Já už s aktovkou dávno nechodím a o zajímavosti jsem ztratil zájem, protože začínám být apatický a netečný. Dobrý večer všem v tomto krásném ročním čase. Co je? Dneska jako nic. A
Zjistil jsem, že se sem taky dá jít s metrem. Ahoj, Tondo. Ahoj, Lumíre. Co bys rád? No, rád bych dovnitř, Tondo. Jasně, Lumíre. Řekni heslo. Heslo? Je to rozkaz. Aha, no tak rozkaz. Ne, Lumíre. Rozkaz je, že nesmím nikoho pustit bez hesla. A jaký je to heslo? No to mi právě musíš říct ty, Lumíre. A ty ho nevíš? Vím. Je to jméno ryby. Aha. Jan Jakub. Jan Jakub? To přece není žádná ryba. Jo, takhle ty nemyslíš rybu jako rybu. Aha. Není to mihule? Nedělej ze mě vola, Lumíre. Mihule je kompot. Ando. Je to OK? No, není to OK, Lumíre. Počkej, Tondo, neblbni, tak za chvíli máme poradu na hlavní obranný systém republiky a kvůli tvým kravinám se nedostaneme do NATO. Žádný kraviny, Lumíre, žádný kraviny. Jak chceš jít do NATO, když ani neznáš heslo? Koukej, já tě prostě nemůžu pustit dovnitř, dokud neřekneš Mečoun, kdyby si se zbláznil. No ale počkej, já už jsem si vzpomněl, je to Mečoun. Správně. Proč to neřekne? Já jsem si nemohl vzpomenout na toho Mečoun. Ahoj, Tondo. Ahoj. Co bys rád? No tak, co brneš, čověče, dovnitř? Heslo. Mě nenachytáš. Mečoun. To se změnilo. Je to pořád Mečoun, ale anglicky. Proč anglicky? Kvůli utajení. A tady? Tady jsi v pořádku, protože já tě kryju druhou perutí. U mě taky dobrý, protože já mám obě divize stažený až tadyhle vzadu. No to je máš moc vzadu, Tondo. To je máš za frontou. Frontová linie, Tondo, jednou pro vždycky, vede tudy na Saarbrücken. Ale stejně mám pořád ještě v té německé variantě nejasnosti. Já ne. Naopak, tu chebskou past považuji za jednu z nejlíp vypracovaných. Teď je to jednoduchý. Němci budou tudyma. Po chebský pasti, to by jich mohla být tak slabá polovina, se buď budou snažit se zakopat, anebo si je úplně jednoduše naženeme do Doupovského koridoru, no a tam už je Lumír. Jo, a tam já už se o ně postarám, to se spolehněte. Těžší bude, kdyby dostali Roupy Rakušáci. Kdyby obešli tady ten nárazníkový systém u Bechyně. Tam to podle mě bez letectva nepůjde, Sašo. Podpora ze zhora bude potřeba všude a pořád. No, ale u Budějovic tam už máme vyhráno. Protože to si je naženeme do soutězky mezi Lužnicí a Nežárkou a obklíčíme na náplavce. Počítáš s tím, že já budu s první tankovou brigádou u Želče? No naopak, Tondo, tady bys tam nebyl, tak já musím obětovat celý levý křídlo. Variantu s Polákama teď probírat nemusíme, to půjde samo. No, ponecháme celníku. A co kdyby náhodou mě napadlo třeba Rusové přišli? Bylo by to překvapení, ale v takovém případě existuje jediná možnost. Vyhladovět. Koho? Rusy. No ale to už s nima někdo zkoušel, ne? Jo, ale v zimě. Tak já myslím, že ten hlavní obranný systém republiky máme v podstatě zpracovaný. Ale pánové, zavazuji vás k absolutní mlčenlivosti. Is it John? John? Tell me, who is your master now? Tady je něco s telefonem. Furt se někdo volá, mluví anglicky. Na to se vykašli. Jdem na oběd.
Vám už obědy vydávat nemůžeme. Co je to za nesmysl, Hrnko? To už se šetří i na jídle, jo? Nešetří, ale obědy máme jen pro zaměstnance. No a my nejsme zaměstnanci, nebo co? Už ne. A proč? To je tajný. Mečou. Ryba taky není, dneska jsou buchtičky ze šodo a jsou výborný. Každý zlo je pro něco dobrý. Já jsem si konečně našel bezpečnou cestu na Kavčí hory přes Kunratický les, přes Šeberák. Já chodím přes Prokopské údolí, Bránický lesík a Krčskou soutěskou. Zase? Jak to? V metru byla bomba. Musel jsem na autobus. Tam až sahají hranice lidské zodpovědnosti jeden za druhého. Jsme ochotni nasadit svůj na vlastní, chci říct vlastní za cizí, myslím život. Umíme se chovat v podobných situacích? Na tyto a nejen na tyto otázky vám zodpoví moji kolegové, kteří jsou dlouholetými členy SDZ, Spolku dobrovolných záchranářů, ale mají načisto rozdílné koncepce v oblasti záchrany tonoucích. Dovolte mi, abych je mezi nás přivítal. Si omlouvám, pane moderátore, to víte, neděle na patologii nikdo. Nazdar, přátelé. Nazdar. Nazdar. Prosím. No, já bych, podívejte se, do toho skočil, jak se říká, po hlavě. No, prosím. Otázka se má takhle. Jestliže my jsme svědky, řekněme, tonoucího a řekněme v řece, máme pro něj skočit nebo máme skočit pro někoho jiného? To je velice zajímavé. No a tady se dostáváme na téma prevence. Máme totiž vysvětlit tonoucímu, že se nemá skákat do řeky, nebo jej řešit až, řekněme, skočené. A co ten tonoucí? Já jsem vás, pane kolego, nepřerušoval, když dovolíte. Jistě, ale jenom díky tomu, že jsem ještě nemluvil. Co ten tonoucí? Když dovolíte, já bych... Pane kolego, snad budete respektovat právo staršího. Kde jste byl, když já byl už leta na břehu? To jste s dovolením ještě skákal po lese. Takže já bych si dovolil Nechte problému mě tonoucí. Nechte mě laskavě dokončit ten... myšlenku, ano? Takže... A co ten tono... Ten tonoucí... Ano, a to... na tom trvám, protože takovým jednáním ohrožujeme místo jednoho, řekněme de facto dva lidské životy. Pane kolego, když pominu skutečnost, že mi buď skáčete do řeči, nebo mě jaksi přeskakujete v dialogu, snad se alespoň na jednom shodneme. Že totiž první přikázání záchranáře je... Kdo umí počítat do dvou, ten do řeky neskočí. Já vás žádám, abyste mi neskákal do řeči. Já vám nikam neskáču, vyskáčete. Skákat do řeči je povinnosti každého člověka k bližnímu. Skákáním do řeči se jedině zvyšuje počet tonoucích. Pane kolego, my oba dobře víme, že patříme každý k jiné záchranářské škole. Zatímco my se držíme tradiční, konzervativní, Bomkeho teorie náhodných skoků, vy jste zastáncem horlivé, moderní teorie určitého břehového násilí, kterou na rozdíl od té naší historie ještě neprověřila. A tak, když, pane moderátore, dojde například k tomu, že jsou řeky zamrzlé, je vaše teorie dosti bezradná. Ano, protože my jsme si už na druhém koncilu prostě definovali řeku jako tekoucí. Zatímco vy s touto teorií stále tápete, protože se bojíte si přiznat, že zamrzlá řeka je mimo váš dosah. A tam pomůže jenom krumpáč. A jak to dopadlo loni v Nejtku? Když jeden z příslušníků vaší školy rozmašíroval tonoucímu hlavu na maděru, taky všichni. Tak zaprvé bych si vyprošoval tón, pane kolego. Jste příliš mladý, než abyste si na mě takhle vyskakoval. A že vytáhnete Nejdek, co jen ukazuje, že etika se vás naprosto netýká. A mohu jednou větou? Jistě, ale pane moderátore, jenom pokud to nebude věta poslední. Mohu jednou Jak větou? Říkám, pane moderátore, může, ale pokud to nebude poslední věta pořadu. Když dovolíte, já se tady ptám pana moderátora, mohu jednou, ptám se pana moderátora jednou větou, tak mě neskákejte. Hovořil jsem v prvé řadě já a vy jste mi skočil do řeči a tak je to s celým vaším záchranářstvím. A veřejnost by tedy měla vědět, když už jste tady zmínil naše jediné malé nedopatření v Nejtku, že váš člověk v Kozlicích, loni uprostřed léta, skočil pro člověka tak, že mu prošlápl záda. Ale pane kolego,
Bitva jasně prokázala, že tonoucí trpěl rachitidou v takovém stádiu, že bylo s podivem, že do řeky vůbec došlo. Jistě, protože vy máte svoje lidi na patologii. A vy ne. My jsme vystoupili, pane kolego, z Mezinárodního patologického sdružení po aféře na kodaňském koupališti, jestli se pamatuje. Vy jste nevystoupili, pane kolego. Vy jste byli vyloučeni, protože polovina utopené třídy byla výsledkem práce vašich dánských kolegů. Ale pánové, zdá se mi, že jsme poněkud odskočili od tématu. Já bych vás žádal, pane moderátore, abyste laskavě byl objektivní a neskákal mi do řeči, kdykoliv hovořím já. Ale hovořil přece tady váš kolega. Jistě, protože kdyby hovořil já, tak vy byste mi skočil do řeči. A prosím vás, já bych zakončil celou tuto nechutnou diskuzi zásadním prohlášením, jestli dovolíte. Podívejte se, naše organizace vystoupí v brzké době se zásadním prohlášením ve věci skákání do řeky, ať už pro tonoucího, utonulého, nebo jakoukoliv další třetí osobu. A budeme tuto problematiku řešit jak z hlediska skoku, tak břehu. Snad si nemyslíte, že jste mě tím nějak zaskočil, člověče. Možná vás bude zajímat, že i hned po této debatě mám schůzku se dvěma vám velmi dobře známými řeky, kteří jistě se zaujetím vyslechnou zprávu o vašich řečech tady, protože to není tak dlouho, co jste s nimi stál na stejném břehu. Teď jsem vám nerozuměl. Nenechte se rušit, pánové. Já si jenom někam skáknu. Čím víc poznávám lidi, tím raději mám zvířata, řekl kdysi Mark Twain. Jenže i to boží hovátko chce svý, řekl zase někdo jiný. Všichni máme rádi své pejsky, ale pejsek se taky musí vykakat. A takový pejsek kaká někdy jednou denně, někdy dvakrát denně. A my jsme rádi, že se vykakal, protože to je často hlavní důvod naší procházky. Ale podívejme se na celou věc racionálně. Praha má něco kolem 1,5 milionu obyvatel. Má-li, dejme tomu, každý 25. občan psa, je jenom v samotném hlavním městě něco kolem 60 000 psů. A má-li průměrný pes potřebu udělat jednou denně potřebu, pak je to 60 000 psích potřeb denně. A vezmeme-li jako průměrnou váhu jedné psí potřeby, dejme tomu 10 deka, je to 6 tun průměrných psích potřeb denně, tedy výkalů denně. Připravili jsme malou anketu. Dobrý den, chci se zeptat, když se váš pejsek vykaká, co pak s tím h*** uděláte? Já nejsem prase, já to uklízím. Slečno, nezlobte se, 22. Když se váš pejsánek vykaká, co potom uděláte s tím h***? Co bys s ním dělala? Co vám tady, že chcete? Paní, jak pak se jmenuje váš pejsek? Pepina. A co pak uděláte s tím, když se vaše Pepinka vysere? No, nechám ho ležet. Těsně před uzávěrkou pořadu se na nás usmálo novinářské štěstí a podařilo se nám kontaktovat korunního svědka v případu přestřelky na diskotéce v Bundráckém lese, kde bylo nakonec 7 mrtvých a 3 těžce ranění. Korunní svědek se po dlouhém naléhání uvolil poskytnout naší redakci rozhovor. A vzhledem k velkému nebezpečí a velkému osobnímu ohrožení jsme museli přistoupit na některé jeho speciální požadavky. A protože se jedná o zcela čerstvou informaci právě přivezenou z laboratoří, podíváme se na exkluzivní rozhovor společně s vámi. Pane Hábe, můžete nám prozradit, co jste to vlastně viděl? Tak po pátý se rozrazily dveře a dovnitř vítla celá Grigoryho parta, co je v Adržbachu každý léto. Se samopalama, jako vždycky, začali bez vyzvání střílet. Nastal samozřejmě zmatek, no a... A proč jste tak dlouho váhal se svou výpovědí? Podívejte, jedná se o velmi nebezpečnou partu, kterou tam všichni známe a léta se jí ze strachu vyhýbáme. Já mám to štěstí, že nepatřím k žádnému gangu a jak jsem zjistil, nikdo neví, že jsem na inkriminované diskotéce byl, taky mě málo kdo zná, takže jsem se rozhodl za určitých bezpečnostních opatření mluvit. Svědomí vám asi nedalo.
tak svědomí na jedné straně, ale jak říkám, měl jsem hlavně strach zemsty. Mám dvě děti, ale nakonec jsem byl vyšetřujícími orgány a hlavně vámi ujištěn o zachování mé anonymity. I naši diváci jistě pochopí, že v tak citlivém a nebezpečném případě nemůžeme říci ani ukázat více pro Českou televizi Jiří Ornes 22. Protože s rostoucím počtem psů v Praze hrozí nebezpečí, že by naše stověžatá matička mohla jednoho dne zmizet pod nánosem fekálií jako bájná Atlantida, připravil pro vás kolega Josef, mimochodem velký pejskař, malý návod, jak na to. Vycházím samozřejmě z předpokladu, že pes je zdravý a tudíž jeho stolice je pevná. Při nepevné stolici je nutné poradit se s veterinářem. Takže moje dlouhodobé zkušenosti jsou nejlepší s tímto mikrotenovým sáčkem. Pozor na rozdíl mezi mikrotenem a igelitem. Když náš sagvan udělá potřebu, jednoduše s navlečeným sáčkem uchopím jeho. No tak se to protrhlo. Protože to se taky stane a pak je to s tím zblázním. Takže jinak. Chcete-li, aby nedošlo k takovému ošklivému protržení, je dobré opatřit si tuto speciální rukavici. S rukavicí pak klidně výkal uchopíte a hodíte ho do koše. Pak rukavici jednoduše sundáme. Sakra. To byť to vůbec nejde dolů. Ty snad mi to slepili dohromady. To snad není možný do ale to by s***ovno, že já jsem se idiot na to vůbec nechal najmout ty zatracený zas***ná rukavice. No, teď se ještě umažu tím tu druhou ruku. To já už se na to opravdu to snad není pravda. Hůl mi do toho a spadla teďka, co já budu dělat. Ale samozřejmě, že existuje ještě třetí možnost, nechat to ležet. Pískáš mi hezky, hele, ale jestli bys to mohl na chviličku nechat jenom na chviličku, než přijdou titulky, že bys jako nepískal. Jestli jsi mě rozuměl, pískáš moc hezky, to je pěkný, ale jestli bys to mohl na chvíli nechat, než přijdou ty titulky, no. Pak samozřejmě můžeme hvízdat celou noc, ale teďko, jestli bys sem tě mohl poprosit chviličku, než přijdou ty titulky, takže bychom toho pískání nechali, jako. No nádherně pískáš, opravdu, máš krásně jako pískot, ale jestli bys to mohl nechat, než přijdou ty titulky a pak to rozpískáme na celý čáře.